Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu a mám tady samozřejmě Vendu. Čus. A my se jdeme dneska zahrát Murder Story, jsem trošku na to zvědavá. O to, že to bude prostě jenom, že vejdeme do baráku, tam na nás někdo vyskočí, nějaký murder a to bude všechno. No já doufám, že ne, že, jako, že to bude trošku víc propracovaný, uvidíme, necháme se překvapit. Samozřejmě mám ještě 14 sekund, 5 z 12 lidí, to si myslím, že je dostačující, je lepší, než kdyby jsme tam byli jenom dva. No, potřebujeme minimálně 6 lidí, teď nedokoukám. 6 až 12 players to start the game, takže jestli nás to vykopne. No tak nás to asi vykopne. Ne, jeden, jo, je nás 6. Okay. Jo, ale tak tím pádem se to znova prodloužilo, ten čas. Jo. Jasný, to je celkem dobrý. Vychytaný. A ten kluk zase vypad. To je blbec. To je ocas. Počkej, ne, můj klon se připojilo. Ano. Dobrý, je ano. Nás čest. Je nás čest, pecka. Ještě radši těch 8, 7, 6, 5. Jo, dobrý, už nás je 8. To je celkem rekord. Ano, na nás dneska ano. Ano, ano, tak uvidíme, kam nás to jakoby přemístí, jestli to bude barák, nějaký ulice. Je to barák, jo. Ulice a barák. Jo. A teda jakože ten týpek má zajímavou mikinu. Jaký typ? Modrohnědou, to bych jako nepředměl. Maky, mám baseballku. A jo. Počkej, slyšel jsem nějaký zvuk? Já ne. Já mám vyplý zvuky. V pozadí, jak kdyby se někdo smál, ty krásy, jak nějaký ďábel. Já to neslyšela. Nevadí. A zrovna jako se oni tam ptali, prej, jakože, a co to bylo, kdo to byl? Jo, aha. Tak pardon, teď už budu fakt jako poslouchat. Uvidíme, co teďka. Jo, a teďka budeme určitě v tom baráku. Jo, jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř. Mám... Ty krásu, teda to je vila zase. Na to, jak to vypadalo předtím celkem. Wow. Že to je jako malý barák a tady by měla být v tom prostoru by měla být garáž. Tak není. Nevadí. Neva. Vendo, chceš mít takovouhle pracovnu jednou? Ty krásu, to je paráda, ale jako. A ještě bych tady teda brala ten gauč. Ten gauč, viď. Protože jako... Ta skříň, ta je zbytečná. Kdo sakra bude koukat na televizi? Ježiš, má tady i číča. Jen tak? Jo, viděl jsem. Teda jako vypadá to fakt hezky, ale teda jako ty věci jsou teda tak divně jako rozpoložený, takže jo, to, jo. To bych si asi předělal. Ale wow, ta zahrada taky, to je cool. Počkej, tam nejsem. Nevadí. Nevadím. Tam byla jakože výhled na zahradu, mm-hmm. Víš? Takže... Ještě to má druhý patro, tam jsme taky ještě nebyli. Tady, hele, koukej, to je hezký. Mm-hmm. My se jdeme podívat nahoru. Dobře. Jo, prý máme jít do living roomu, Maki. Ne, teďka jsem vlezla nahoru. Nevadí. V televizi něco dávají. Má nějaký murder. Ne, prej, že skupina vrahů. Skupina prej vrahů, okay. Někde jako útočí. To je dobrý nůž. Takhle vypadají. Tady tam bylo napsáno. Mhm, okej. Okay. Máme zůstat teda v baráku a zamknout se a nikomu neotvírat. Ono ani nejde jít jako do jiných místností. Šlo jenom po schodech. Ale už vím, kde je ložnice. Jo, kde? Nahoře. Dobře. A máš tam velkým písmem napsáno bedroom. To je taky hustý, jakože to můžeš předávat. Co předávat? No to jídlo přes tohle. Jo. A tady jsou dva jídelní stoly. Jo. Tak máš velký barák, tak co bys chtěla? Jo, dobře. Lidi. A jinak, objednal teď kopicu týpek. Okej. Okay. Kdo máte doma? Dva jídelní stoly. Maki, jak tam stojí, čemej, toho týpka, onem. Jo, nějaký jako je veliký, oproti nám. No, protože my jsme děti, na 100%. Mhm, s baseballkou. Jo. Okej. Tak jo, Maki se sedne. No, já si myslím, že teďko tu pizzu, tak ta pizza bude v pohodě. Sednout ke mně. Kde seš? No tady, v kuchyni. Kuchyň. Já chci fotku. Maki s baseballkou, Venda s baseballkou. Ještě někoho si, ne. Čekala jsem, že si sedne k nám někdo, nesedne, smůla. No, nevadí. Krása, já si to pizzu brát nebudu. Počkej, nás je tady 8, pro 8 lidí jedna pizza? To máte jeden kousek pro jednoho, ne? Jo, no, ale můžu jít nahoru. Ty vogo, Vendo, já mám takovou chuť na pizzu teďka. Ajajaj. Lidi, já tak dlouho neměla pizzu, což je divný u mě, ale brutálně mám chuť na pizzu. Pojď nahoru, mám si zjít postýlku. Jo, dobře. Neberu si pizzu a jdu nahoru. Dobře.
Takže už to lidi vidím, že dnes ne, počkej, pizza. Já ji mám v inventáři. No právě, takže si stejně nezbavíš. Ne. Tak jakou si vybereš? Postel? Trochu to vypadá jak v nějakým siročinci. Dobře, ale jo no. To mi připomíná jeden horor, siročinec. No nic, s tou baseballkou všichni. No, to je nejvtipnější na tom asi. No, takže my jdeme spát teda. My jdeme spát a teďka se něco stane v noci. Na 100%. No, já teďka na té posteli sedím. Ou! Ty krása, tak to byla mega velká šlupka. No jasně, takže podle mě ty vrazy, ty zloději se k nám vkradly. Asi jo, já jsem musela slumit zvuk, protože moje uši. Uh-oh. Baky ne? Já utíkám pryč. No já taky. Aha. Kámo, to jsi tam nebyl. Já jsem si taky okně. Myslím. Já jsem ve okně. Počkej, koukám dolů a... Ukaž? Nikoho tam nevidím. Dobrý den. Takhle to je taky dost divný, co? Jo. Ok, máme teda jít zpátky do postele, abychom teda... A teďka spadne znova něco. Zase spali, nevím. Už připravil své uši? Tak asi ne. Máme den. Jo. Máme den a myslím si, že až půjdeme dolů, tak najdeme něco, co se tam rozbilo. A teď se rozbila nějaká váza. No sto pro něco takovýho. To teďka mám úplně mraz po zádech. Já taky, ale to kvůli tomu, že tady zima u nás. Okno. Oh. Tak to je počkat, nechoď přes ty střepy. A jo. Ok, bych nečekala. Já mám půlku HPček, co to je? Nevím. Kolik pěkný. To stojí? 35 robuxů na to, abych si dal větší heal? No ježišmarja, takže si dám pizzu. A teďka no. Pizza ti zabila. No pizza mi teda HPčka nepřidala, no. Tak prej nic, no. Prej, že týpek to krvácí, ne. Máme najít medkit. Okej. Okay. To bude kde? Je, vůbec nevím, řekla bych, že v koupelně třeba. Jo, možná nahoře to bude, no, já bych šel doprava. Ale, nevím, no. Já jdu doleva. Nahoře teda vpravo nějak. Tady jsou bubny. Do hustý. Teď teda jako vůbec nic není, ale... Záchod. Kámo, tak jsi asi mrtvej. Já nevím, kde bysme to měli najít. No to dole. Já taky nevím. Ty bubny tam. Málo času. Málo... Já on umřel. Ty bubny. On se rozpadnul. Ty kráso. Jsem ráda, že jsem tam nebyla já. Ježišmarja. No, no to teda jako. To nevadí. Vůbec nevím teda, kde by to mohlo být. Oh, koláč. Ten už musí být teda mě mozní takhle venku. No. Mhm. Pozor, protože v 9 večer se setkáme u toho, u bazénu. U bazénu, co budeme dělat sakra v 9 večer u bazénu? Budeme trsat. Pařba. Počkej, to je jako ta? To je taková ta plocha, kde tancuješ. Podle mě. Jo, takhle. Tady máš trsat, ale trsat neumím, takže budu hejbat jenom baseballkou. Hele, takhle musíš trsat. A nebo tam, okay. Tam. Dobře. A nebo, koukej, hele. Prosím, zatancuješ mi to někdy v reálu? Koukej, takhle musíš tancovat. A nebo, víc ještě lepší? Tohle. Koukej, takhle tancovat. Okej, okay. Nejseš sova, zlato, nejseš sova. To bych normálně neuměl. Ale týpci, tamhle za stromem. Fakt? Ja. No jasně, takže o co, že já chcípnu, protože mám málo HPček. Tak tam k tím nechoď. Tak já utíkám, pomoc. Máme baseballku a oni mají nůž. Jo, to určitě vyhrajeme. No to teda. Já vám jdu pomoct taky, ať to nevypadá, že já tady prostě neustále jenom stojím na místě. Tak když jsi k ním na jejich zádech, tak to vůbec nevadí, když jsi u nich jakoby dobrý. U toho nože, tak už ti beru hápka. Ok, tak dobrý, everyone run inside, rychle máme teda běžet zpátky domů. My se tam portnem, to je rychlejší, rychlejší. Takový to, budeš meditovat a portneš se, chápuš se? Dobře. Ne? Dobře, ale furt tady máme to rozbitý okno. To je pe na prd. A ve zprávách stále dávají to stejné. Pej, máme zavolat. Počkej. Slyšíš to? Ty vole, co to je? Jo, pozor, jo, že my jsme chtěli zavolat policajty a jakože jsme sebrali právě to sluchátko od toho telefonu a prej, máme tam dalšího týpka. Přeřízli nám kabel právě, víš? Od... A ten týpek tady bude takhle čumět? Jo, ale pozor, nechoď tam moc.
Ty jsi chtěla tam zabít, jo? No jasně, už jsem ho do ní flákala. A flákám asi. Tak ne. Přes hlavu. Teďka jsme se dokonce přesunuli do, opět do pokoje. No, že jsme utekli tam. Jo, jasný. Hele, já můžu líst potom po oknech. Tak ne, předtím jsem. A jo. Spider-Man, tak ne. Máme někoho venku? Jo, stále dole je. We'll make it out. Jo, že se pej dostaneme ven úplně v pohodě. Uh-oh. Jak tam běží ten týpek? To je dost divný. Oh. A najednou se tady spawnuli, wow. Na ně, dělej. Jo, já jsem si sednul. Bacha, zabij tě. A jo, sakra. Zabo. Zabij mě. Vašku! Málo má, dobrý, jeden. Prosím, skáče jak dement. Nevím. Dobrý. Jdem radši dál. Kámo, ty jsi tady taky jako zjebil úplně. On krvácí. Z vesmíru. Maki, on krvácí. A kde? No, prý, že krvácí. No, lidi, to není vidět. No, Jane, please, stay with me. Ne, to bych neřekla, lidi. A to je jako, že zůstaň se mnou. To bych neřekla. No, bych řekla, ježíš, vidník, seš vůbec od krve. Ježíš, on umřel. Tak jo, tohle už je smutná chvíle. Udělej si s Maki s ním fotku. Nebudu si dělat smrtvolou fotku, boha. Proč ne? Ne, to je fakt divný. Dobře, no. Takový spíš zvrácený. Ale teda jako oni ho ubili k smrti, jo. No. A teďka tady máme dokonce obíčko, který asi jen tak nenajdete u... Jo, ne, my máme utéct skrze les. Jo, takhle vypadá les, jo? Jo. Wow. Taky bych jako neřekl, že takhle vypadá les, ale... Dobře. A tady mohli počkat. Maki se soustředí, protože jde jako poslední a nechce spadnout. Víš jako Maki, proč tady mohli počkat? Protože dál nic není. A musíme právě teďko čekat na ten teleport zase. Jo, aha. A Maki už to zývá. Maki zývá, počkáme si krásných 16 sekund. Máme to! Mhm. Takže let's go. Takže no, kam jako ale let's go? Uvidíme. Přeportnem. My si umíme přeportovat. Ano. OK, portli jsme se, počkej, cože? Tady bude nějaký boss fight. Mně taky přijde, že to bude asi boss fight. Ano, jsme uvěznění, my jsme se portli špatně. A ano, kdo je to? A kde? Kde? No. It's me, the boss of all, cože? Takhle vypadá jako boss těch zabijáků. No. To jako uctívá, já nevím, mně to přijde spíš jak nějaká váza, jo? Jdem do něj. A on bude jenom stát? Jo. Tak prej ne. Nic si říkat, ale já si za chvilku umřu. Tak, nesmíš. Anem. Dostaňte. Au. Au. Co to jako je? To nemůžeme ani do ní flákat. Já jsem taky mrtvej. Já vím, že jsi mrtvej, to nevadí, já už za chvíli taky budu mrtvá, jo? Já to kupovat nebudu. Ne, to je úplně zbytečný. Já bych řekla, jo, další mrtvej. Už jsem tady jenom s Melisou. Aha, jasný. Má zajímavé chvaty, musí se nechat, že fakt zajímavě zabijí. I když... Dobře, umřela jsem, lidi. Já si myslím, že stejně by tohle byl konec toho, takže to vůbec nevadí. My se uvidíme do dalšího story. Bereme to tak, že jsme vyhráli, jo. Bereme to tak, že jsme vyhráli. Vyhráli. A my se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.